to o nienarodne, o niebolałe, proszę mnie, proszę mnie, proszę mnie, proszę mnie, proszę mnie. Sergej Gryszyn, za nim Petr Nowak, a na trzecim miejscu Benjamin Seibert. Rusko, Česko, Německo. Seifert se snaží dostat kupředu a povedlo se mu to, předběhl Petra Nováka v tom sjezdu. Zrádná otočka. A Seifert se dokázal dostat před Gryšina na první místo. Takže Seifert, Gryšin a Nová. Němci budou předávat na prvním místě. Ale už je tam zase Gryšin a Tjukerev, Rusko, Německo, Česko. Aleš Razín, teď s trochou ztráty. Russia, Russia again in the lead, Germany second, Czech Republic third. Vyrat, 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 vyrat. No, vypadá to, že umíštění. Aleš Razín mluví na druhou stranu. Česká dvojice má jistý postup do finále a je potřeba také pošetřit síly. Náskok ruské a německé dvojice je značný, teď se tak Tjukerev malem srazil s Vinčem. Další předávka, předposlední předávka.